cestující. Dovolujeme si vás upozornit na ustanovení zákona číslo 379 o opatření k ochraně před škodami působenými tabákovými výrobky. Podle tohoto zákona je zakázáno kouřit na veřejných místech, jako jsou přístřešky a čekárny veřejné dopravy. Žádáme vás laskavě o dodržování tohoto zákona. Osobní vlak číslo 14835, dopravce České dráhy do stanice Třebíč s odjezdem 16:08. Přijede na třetí kolej vpravo od staniční budovy. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Zkouška rozhlasu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Konec zkoušky rozhlasu.